Dámy a pánové, srdečně vás vítám v dalším díle svého vysílání na YouTube s názvem Poznejte svého psychopata. Tentokrát jsem udělal takový sumář 9 způsobů, jak vás narcis zneužívá a jak se tomu bránit. Informace jsou samozřejmě nejdůležitější zbraní ve vašem boji, v podstatě za svobodou. A první způsob, jak vás narcis zneužívá, je v podstatě ta prvotní fáze idealizace, která ve vás má nabudit pocit toho, že jste potkali tu spřízněnou duši, na kterou jste celý život čekali. Proto taky ten čas zhruba 2-3 měsíců idealizace se vám zdá jako nejhezčí ve vašem životě. Samozřejmě, že to je manipulace, samozřejmě, že to narcis dělá úmyslně, tak aby si vás naklonil, aby vás zaháčkoval. A je třeba zdůraznit, že často tahle fáze vůbec není přítomná. Každopádně, jestliže tam idealizace je, tak netrvá příliš dlouho a ten pocit je právě tak důvěryhodný, protože psychopat, vzhledem k tomu, že má černobílý vidění, tak ještě nenastala fáze, kdy vás zavrhuje. Psychopat má černobílé vidění, tak sám v průběhu idealizace tomu procesu věří. Proto vy věříte jemu. Protože zkrátka, často taky tyhle lidi normálně jsou schopní obelhat detektor lži, protože oni jsou naprosto geniální v tom, že, a v tom je to patologie, že prostě svým lžím věří natolik, že se na nich neprojevují žádný fyziologický změny, když je říkají. To je velmi důležitý si uvědomit a love bombing, který se tomu taky říká, budete mít pocit, že jste prostě potkali toho pravýho člověka. Tenhle způsob je samozřejmě strašně účinný, protože vy potom v průběhu vztahu, až se ty věci stanou temnější a ten vztah nabere úplně jiný směr, tak často budete na tuhle fázi idealizace vzpomínat a často se budete snažit, aby se vrátila. Za druhý je to zavržení a izolace. Jestliže narcis vyhodnotil ve fázi idealizace, že s tebou hodná oběť, tak zákonitě přichází proces zavržení, kdy testuje vaše hranice, kdy takzvaně začíná drobně útočit, to jsou takový ty červený red flags, se tomu říká, který pokud je znáte, tak vás dokážou ještě v téhle fázi osvobodit a v podstatě s tím, jak na vás začíná drobně útočit, to jsou takový ty drobný, já bych řekl, výstřiky agresivity, který pokud máte trochu trénovanou mysl, tak dokážete je rozpoznat. A v této fázi vás taky psychopat se snaží izolovat od svého okolí, aby vás měl jenom pro sebe. V podstatě vás vtáhne do své iluze, vy té iluzi uvěříte a samozřejmě zákonitě musí přijít izolace z jeho strany, protože vnější svět, přátelé, vaše rodina, sourozenci, jsou právě ti, kteří můžou tuhle iluzi narušit. Tohle všechno samozřejmě oběť velmi znejistí, protože v podstatě brzo začne zjišťovat, že neví, v čem se nachází a k tomu asi určitě jediný, co na to platí, je samozřejmě upřímnost k sobě a ke svému okolí. Pravda, já to pořád opakuju, ale cesta ven z těchto vztahů vede právě přes naprostou brutální upřímnost toho, jak ty věci jsou. Gaslighting. Už jsem o tom mluvil. Tohle má za účel vás donutit pochybovat o vašem psychickém zdraví. Psychopat lže o tom, co se stalo, co jste udělali, popírá skutečnost. Má to za účel vás znejistit, je to manévrování s realitou, manipulace s realitou, tak, aby si oběť připadala, že blázní.
účelem těchto tří metod, který jsem vyjmenoval, je vás zlomit a v podstatě zlomit vaši víru v cokoliv, v čistou lásku, v přátelství. Totiž zlomit vaši dosavadní víru v to, jak funguje svět. Já jsem někde čet, že účelem těchto predátorů, upírů v podstatě, je vloupat se k vašemu zranitelnému jádru a infikovat jej prostě svojí patologií. Za čtvrtý. Když i po těchto manipulativních technikách zůstáváte rezistentní, tak vždycky narcis, psychopat, takzvaně tlačí víc na pilu a jeho zneužívání se dostane na jinou úroveň, na vyšší úroveň z jeho pohledu a v tomhle levelu začne psychopat simulovat vaše zničení. To znamená, že vám začne vyhrožovat tím, co se stane, když odejdete. Nebo co se stane, když odejde on. Tohle to jsou všechny manipulativní techniky, které se skutečně v psychologii nazývají simulací vaší popravy, se tomu říká. Je to samozřejmě psychické týrání. Nemá to s normálním vztahem nic společného. Tady samozřejmě, jestliže někdo byl v dětství svědkem těchto situací, tak mu to právě nepřipadá divný. Nicméně normální, dobře vychovaný člověk, správně vychovaný člověk od rodičů, okamžitě v tomhletom procesu, který se spustí, se musí sebrat a odejít a již se nevrátit. Ovšem právě to je, tahle ta simulace vaší popravy, se tomu říká v psychologii, je mimořádně krutá a mimořádně efektivní. Metoda číslo 5. Jak intenzita manipulace a krutosti narůstá, narcis zoufale potřebuje vaši podřízenost. Konečným cílem je zlomit vaši osobnost. Nesnese vaši obranu, nesnese vaše ne. Budou tedy tlačit víc a víc a jednou z nejhorších věcí, kterou můžete člověku udělat, je totiž takzvaný traumatický spojení, taky už jsem o tom mluvil. V podstatě na jednu stranu působí agresor jako zachránce a nositel lásky a na druhou stranu jako ničitel a nositel bolesti. Tohle je samozřejmě mimořádně krutá metoda a v podstatě tady to zavání stockholmským syndromem, samozřejmě, jestli chcete, najděte si k tomu víc. Lámání vašeho ega taky vede k tomu, že se dostanete, a často jsem to viděl, je to i dobře popsáno, v podstatě dá se říct, že se to dá vyzkoumat na různých studiích, psychologických studiích, jaký vliv má mučení na oběť, a tohle je psychologické mučení, je dokázáno, že v momentě obrovské agrese, obrovského nátlaku, se oběť stává svým způsobem infantilní a regresuje do dětského stavu. To znamená, to jsou právě ty scény, kdy oběť prosí vlastně svýho trýznitele, aby přestal, alespoň na chvíli. Protože se to samozřejmě nedá vydržet a tohle podlézání oběti samozřejmě narcis až sadisticky miluje a vede to k stockholmskému syndromu, protože často oběť se vlastně ještě agresora zastává v konečním důsledku. Za šestý, je to takzvaná nikdy nekončící hra. V angličtině se tomu říká cliffhanging a je to mechanismus. Je to nekonečný seriál bez rozuzlení. Každý člověk má v sobě hlubokou potřebu věci a děje pochopit, najít řešení, rozuzlení události. Všichni chceme takzvaný závěr. Narcis, psychopat, ví velmi dobře, že když vám právě tohle rozuzlení, pochopení odepře, často těsně před pochopením celé situace. Takže právě tohle ve vás vyvolá obrovský stres. A zase vás to opět posune blíž k zhroucení. A tady někde většinou už nejde psychopatovi
o to vás dostat do podřízené role, ale protože jste mu způsobili narcistické zranění, což je fenomén dobře popsaný, tak vlastně tady už jde o pouhou pomstu a vaše zničení. 7. Kamenná zeď. V angličtině se tomu říká stonewalling. Tahle metoda psychického zneužívání se vyznačuje odmítání komunikace a spolupráce. A narcis, a moje zkušenost je, že v podstatě nezáleží na tom, jak inteligentní je, tuhle metodu stonewallingu nebo nekomunikace se prostě naučil už v dětství. Takže na vaše podněty, na vaše žádosti o vysvětlení narcis nereaguje. A má kamennou tvář, několik dní s váma nemluví, nedává nic najevo, nedává nic. A tady právě vaše potřeba rozuzlení a překonání toho konfliktu samozřejmě ve vás způsobuje obrovský stres a taky, protože vy od svého partnera žádáte určitou míru pochopení a vlastně humanity a pokud se vám toho nedostává, tak, a tady jsem si to napsal přesně, jestliže narcis odmítne vysvětlení, uzamkne oběť ve vězení její vlastní představivosti a tím vlastně mučí svoji oběť její vlastní úzkostí. Za 8. je to útok na pověst oběti. Samozřejmě to jsou takový ty pomlouvační kampaně, už jsme si to říkali. Jestliže jste se psychopatovi, narcisovi nepodřídili, tak samozřejmě to v něm vyvolává nemocnou reakci, přehnanou agresivní reakci za účelem zničit vaši pověst. To je běžně dávno popsaná věc. S tím jediný, co se s tím dá dělat, je v podstatě na to nereagovat, protože proti tomu neexistuje obrana. Finální taktika číslo 9 se dá nazvat brutální odhození. Narcis z vás odvrhne bez vysvětlení, abyste si celou bolest rozchodu odnesli s sebou. Mnoho narcisů má až sadistickou radost z toho, jak v podstatě infiltrují život oběti a pak náhle toho člověka lusknutím prstů opustí. Taky jsem často četl názor, že psychopat již v počátečních fázích vztahu si uvědomuje, že ten vztah skončí, že jeho maska je falešná, takže tady si samozřejmě musíme uvědomit, jak obrovskou výhodu ten člověk během toho vztahu má. Smutnou výhodu, ovšem výhodu, strategickou výhodu rozhodně. A tady samozřejmě tohle náhlé opuštění má za cíl vzbudit v oběti stres, zmatek a bolest a trauma. Já bych řekl nakonec, že nejčastější otázka, kterou si lidé kladou, je, do jaký míry si narcis svoje chování uvědomuje. To je samozřejmě evergreen otázka. Já bych řekl, že si to uvědomuje. Že si uvědomuje, že jeho maska je falešná. Že si uvědomuje, že manipuluje. Taky, jestliže si dáte práci a ve svém příběhu se pořádně zamyslíte nad chováním svého partnera, tak zjistíte, že určitý věci byly dlouhodobě připravované s chladnou hlavou. Takže samozřejmě jeho agresivita a patologické chování vychází někde z prostoru mezi vědomým a nevědomým. Ovšem například v Americe se vedou dalekosáhlé debaty, jak dalece je entita narcise humánní, má to potom vazby na právo a podobně. Zatím nic takového se neprolomilo, jestliže vás někdo trápí, tak by za to tak jeho porucha osobnosti její před zákonem neomlouvá. To znamená, já bych řekl, že tyhle lidi nesou plnou odpovědnost za to, co vám způsobili nebo co vám dělají. A samozřejmě je naší odpovědností s tímhle bojovat, naším úkolem, protože je to patologie a má to dalekosáhlé důsledky na život dalších generací. Doufám, že se mi podařilo vysvětlit základní způsoby toho, jak vás narcis manipuluje. A já vám děkuju za pozornost a přeji vám hezký den.